dávám loadu. Pošlu mi do loadu, jestli porazím Berana. Debru tam je taky louda. Já mám vlastně všude loadu. Já jsem loadu. To porazíš. Musím točit, ty vole. Ty jsi dostal funkci? No. Tak jo. Takže točíš druhý set, neboj. Tohle vymáš. To si asi za námi všechny dá. Já to vymažu. Tohle. To bych musel sestříhat ještě, ty jo, aby to jako vypadalo. Chromák už radí, bo. Dobrej. Drž si sval na lejku. Mám nakal. Ne, určitě jenom na trh. No, na trh, jak to svalový vlákno, jak jsem to měl dál. No, a ty, že to je po týdnu dřeba, není to stejně, tak... Tak ne. Vždycký balon. No, jednoznačně. 12, asi 10, ale to bylo to. 12, 11. Prosím, já přiblížit, tak jako ochotně. Ale do tohohle rohu mu to jde? Do toho druhého to hry. To je šářec. Je v tom černém? No, no, to je šářec. No, no. Ale Kuba jsem hrál na 3 sety, to šárice. Já jsem také slyšel, že bylo volal.